Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. První je flákačství a druhý je to, když někdo není schopný se obětovat pro to mužstvo, to mě, to mě jako hodně štvé. Ten druhý rok vlastně začínal s náma, který Ronaldo Malej, nebo Malej, tenkrát ještě byl Malej nebylo mu ani 17. Začíná další díl Ušáku. A ty, kteří už znají Ušák, samozřejmě nepřekvapí, že začínáme domácím úkolem. Tedy krátkým videem, které připravil host, jen si sedne za chviličku do mého křesla. Ahoj, tady Pavel Horvát. Dostal jsem nabídku od Míry Bosáka do Ušáků. Tak tady bloudím po centru Praje a hledám to, no tak snad to najdu. Užáku, sedí Pavel Horváth, vítám tě. Ahoj, dobrý den. Tak kdy jsi se naposledy kopal do míče? E, dneska dopoledne. Měli jste trénink? Ja, měli. Jako každý den skoro, kromě výjimečně mají kluci volňásek, takže dneska zase jsem si kopnul. E, ty teď funguješ jako trenér rezervy, dá se to dneska už tak říct, Viktorie Plzeň. Jak by to vypadalo, kdyby k trenérovi Horváthovi přišel hráč Horváth? No, tak podle toho, v jakých letech by přišel. Kdyby to byl ten takový hajzlik 18-letý, který jakoby to měl všechno před sebou a byl hodně hladový a v podstatě nezavřel pusu, tak bych asi jako byl z něj vyděšený trošku. Ale postupem času si myslím, že bych jako to, toho hráče měl rád, protože si myslím, že dokázal trošku ovlivnit kabinu, co se týká pozitivity a, a i dění na hřišti. Takže já bych ho asi toho, toho hráče jako mýho typu měl rád. A neměl jsi trošku problémy s tím, ať už když jsi dělal uh, licenci, nebo když jsi jako trenér, ať už to byl třeba Sokolov nebo teď uh, Viktorka, uh, že si spousta hráčů možná řekne, to bude Švanda, tam je horvy, to bude legrace, sranda. Sokolově uh, jsem se toho naučil v podstatě nejvíc uh, hledat tu hranici, tu hranici toho, kdy, kdy můžu být s těma klukama jakoby kamarád a můžu. můžu na tréninku, na tréninku, pronášet nějaké hlášky nebo, nebo, komentovat tu hru vtipně, dejme tomu, nebo nějaký dění na tom tréninku vtipně. A samozřejmě potom ta hranice, kdy, kdy už není, není nic moc k smíchu a, a, jsou situace, které je potřeba řešit prostě razantně a, a být, být vlastně striktní. A, a, tam jsem se toho naučil v podstatě, v podstatě nejvíc, protože tam bylo hodně dospělých hráčů. Co je ten moment, který tě skutečně vytočí na tom hřišti do maxima? Z praxe svojí vím, že skazí každý, to je taková ta hláška, taky já skazím, že nejenom, ne že je to moje hláška, ale, ale i ty nejlepší hráči skazí prostě. A potom, potom samozřejmě je rozdíl v tom, jestli ten hráč kazí tím, že mu skočil balón, že mu svítilo do očí sluníčko, že neslyšel přes 30 tisíc lidí a to, jestli to někdo fláká. Takže první je flákačství a druhý je to, když někdo není schopný se obětovat pro to mužstvo, to mě, to mě jako hodně štve. A tam, tam si myslím, možná to otočím, že spíš mě štve první tohleto, když někdo není schopný uh, dřít, takže že prostě bude potřeba pomoc, třeba v 60. minutě ze hřiště a pak to, to lajdáctví, no. Takže dokážeš akceptovat to, že vidíš kluka, který, řekněme, Uh, má limity o 30% níž než někteří další, ale um, pro tím se vydá? Klidně, tak to se dá říct, ale, ale já furt jako uh, netroufnu si říct, že, že ani teďka, ani teďka, ani myslím si, že v budoucnu si netroufnu říct, že, že uh, 19. kluka ohodnotím tak, že má limit už jenom třeba. 10% nebo 20% jsem přesvědčený o tom, že pokud ten hráč chce na sobě dělat a, a fakt jako, proto neříkám pracovat, ale dělat sám ze sebou prostě i mimo ty tréninky, i mimo věci, které jsou jakoby v úvozovkách povinný, tak jsem přesvědčený, že každý ten hráč se může posunout. Někdo, někdo do první ligy, někdo i do zahraničí, do reprezentace, ale, ale je to jenom o tom charakteru toho hráče, aby chtěl na sobě dělat a nejenom. Dvě hodiny denně, ale klidně pět, šest hodin denně a, a opakovaně i přes třeba dílčí neúspěchy prostě na sobě dřít a ono se to potom vrátí. Někdo prostě, někdo prostě bude celý život běhat po lajně, někdo bude celý život padat do střel, někdo bude celý život dávat góly, někdo bude celý život ve prostě toho hřiště a bude, bude hrát jako by Jo, Takže já si myslím, že každý by si měl hlavně uvědomit svoji roli a v čem je silný. A potom, potom samozřejmě říkám, můžeme rozvíjet nějakou kondici těch hráčů, kteří běhají po léně s tím, že musí mít fantastický centr, ten centr se dá natrénovat, podle mě. U hráčů, kteří hrají ve prostře, tak se předpokládá to, že mají nějaký periferní vidění větší než ty hráči třeba, kteří hrají na léně a, a měli by organizovat jak v obranou, tak útočnou hru. A, a, a to se dá taky rozvíjet, samozřejmě, v těch tréninkách, a taky se to dá zlepšit, ale, ale musí ty hráči prostě chtít, to je ten hlavní předpoklad. No, ty jsi byl výborný fotbalista. O tom svědčí kariéra, čísla, ale zároveň se říká, jestli jsi neměl trošku smůlu v tom, že kolem tebe byla Byl jako fakt dobrý ročníky. Jo, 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 ne, tak uh, já jsem strašně rád, že jsem, že jsem vůbec takovouhle kariéru absolvoval. Uh, a samozřejmě si uvědomuji, že kolem mě byli, byli Pavel Nedvěd, Patrick Berger, to jsou vlastně ročníky, který byli o, o rok, o dva roky starší. Uh, uh, Radek Babel o, o, tři roky starší, prostě tyhle hráči, kteří hráli v top klubech v Evropě a, a já jsem samozřejmě s hrdostí říkám, byl druhá garnitura, což mě vůbec neuráží, protože být za těma hráčem a podle mě je takový můj malý osobní úspěch, když, si, když vidím sebe a vidím kluky, jak vypadaly v té době největší slávy, tak, tak samozřejmě to respektuju a jsem šťastný, ale, ale, je pravda, že bylo strašně těžké se přes ně probojovat a já jsem si i s nima zahrál, takže já jsem šťastný. Já jsem komentoval tvůj první reprezentační zápas, jestli si vzpomeneš. No já nevím, jestli si to komentoval, já jsem to podle mě v televizi neviděl. Ale bylo to samozřejmě v Bruselu z Belgii, hrál Honza Koller. Vlastně Strašná sem, zima, sníž, vítr. No, jo. A já, všichni, nikdo nechtěl hrát a já jo. A Honza Koller A Honza, nechal. a taky chtěl hrát, jo jo. Ty jsi se pak dostal i na euro do výběru, byť jsi si teda nezakopal, ale stejně. Jaký pocit v tobě zůstává, na, když si vzpomeneš na tohle v Evropy 2000? Tak bylo tam tohleto mužstvo vlastně, Pepa Chovanec, Pepa Chovanec, trenér. Já jsem úplně šťastný, že tam vůbec můžu jíst, protože vím, že jsme byli v Rakousku na tom před eurovým soustředění a vlastně tři nebo čtyři kluci ještě vlastně s námi nejeli. Jo, já jsem vlastně byl logicky na, na nějaký hraně asi jede, nejede a jel jsem nakonec a chyběl mi kousíček vlastně, kdyby kolina nepískla tu penaltu v té v poslední minutě, nebo ne, poslední to bylo ke konci, ke konci, ke konci, tak vlastně Pavel Nedvěd měl nějaký problém s rukou a, a já jsem měl jít místo něj na tu chvilku to dohrát, ale dostali jsme gól a šel místo mě Pavel Kuka, který už starty měl, no, takže, takže nechci. jsem o to přišel, ale samozřejmě i tak to beru jako, jako to, že jsem se tam vůbec dostal do toho týmu, byl veliký úspěch pro mě. Byl uh, fotbalista, který si fakt neměl rád, nebo si měl zkaženou náladu, když si viděl, že proti němu bude rád? Vím, že byl Jirka Sabo, on to nerad uslyší, to byl pro ty, který ho úplně neznají, protože si myslím, že to nebyl top hráč, zase se mu omlouvám, ale, ale byl to strašný srdcař a neuhnul nikomu prostě. A já vzhledem k tomu, že se s ním znám i, i jako v osobním životě, tak vím, že to je strašný dobrák a teďka pracuje v Hradci v, v manažerské pozici a je to strašný dobrák, ale na hřišti to byla prostě, tam to bude pípat. <laughs> Uvidíme, co řekneš. Byla to prostě taková kurva, <laughs> že ne, opravdu, neodpustil nikomu nic a, a byl, byl důrazný a ještě, ještě, vynadal člověku a nadával v podstatě od první minuty až, až do konce. Takže, takže jako to byl hráč, na kterého jsem hrozně rád hrál a, a, vždycky jsem chtěl být s ním v týmu a, a minuli jsme se vlastně o půl roku v Teplicích. musím říct, že prostě kdekoliv jsem byl, tak to mužstvo bylo poskládané fakt jako skvěle. Tam vlastně začínal Honza Rezek, tam jsem přišel k dalšímu dítěti, když tenkrát vlastně jsem měl první, tak tohle bylo druhý dítě, který mu už bylo 18. Byl tam Karel Rada, Tomáš Hunal, ta dvojice spolu funguje do dneška, obrovský kamarádi a myslím si, že v tu dobu si troufnu říct, že nebylo v Lize jako lepší stoperský duo. Byť Tomáš Huno vypadal podobně jako já, tak nechápu do dneška, jak všechno to stihnul ubránit. Ale on má ty tři kroky pořád. To je fantastický, to je, tak ty ho znáš taky dobře. Takže, takže, a ten bolel taky hodně, ten uměl jako bolet. Byl tam Štěpan Vachoušek, když, když já jsem začínal spousta zajímavých hráčů, prostě, takže tomu to bylo, bylo dobře poskládané a hlavně, hlavně jako superparta taky. No. no. slyšel jsem, že jste se uměli fakt docela dobře bavit. <laughs> já teď nevím úplně, co myslíš. <laughs> no, že ne, nemluvím jenom poplářský auto, ale že když na to přišlo, tak barmani věděli, že bude výdělek? Tak ono, já si myslím, že tam v Teplice jsou malé město, nebo možná ne tak malé, jak to vypadá, ale, ale samozřejmě, pokud my jsme šli někam, tak to v podstatě bylo vždycky stejný. A vlastně Luděk Zelenka jsem zapomněl Luděk Zelenka v Teplicích. Další můj takový nástrovatel, s tím jsem se potkal, vlastně Jablonec, Teplice, Slávě. To je všechno. No, najdi tým v České lize, kde nehrál za linga. To je pravda, to je pravda. Máš za sebou taky Spartu a Slávy, to taky není úplně nejběžnější v českých poměrech. Vzpomínáš radši na Spartu, tam byly tituly, nebo na Slávy? Já jsem do Sparty šel, v do, pardon, ze Sparty šel do Jablonce jako jako 18. kluk a když byla možnost jít do Slávy, tak jsem samozřejmě nad tím přemýšlel. Ale ve Spartě v tu dobu byla taková konkurence, že, že bylo v podstatě až, až nemožný tam hrát. A, a já, jsem, já jsem se rozhodl pro slávě a vůbec jsem toho nelitoval, protože jsem se vlastně dostal do Nároďáků. Hrál jsem tam pohár UEFA, vyhrál jsem tam, tuším, dokonce třikrát ten pohár českej. Nevyhráli jsme ligu, bohužel, ale, ale ty čtyři roky mě hrozně posunuli a do Sparty jsem se vracel vlastně po po, od 18 skoro do 30, po 12 nějakých letech a, a bylo mi, bylo mi, nebo bral jsem to tak, že vlastně ve Spartě skončím zase a, a vyhrál jsem tam vlastně za ty dva roky ligu a dvakrát pohár, takže pro mě to bylo úspěšný oboje a, a, zase spíš si myslím, že to je čest a obrovská zkušenost pro toho hráče zažít tu atmosféru v těchto těch Klubech. Ale přece jenom, když jsi odcházel ze Sparty, teď jsi to naznačil. Chtěl jsi tam dokončit kariéru. Určitě. Ale ten konec byl takový neúplně sladký. Tak my jsme byli domluvení, že, že vlastně já se vracím do Sparty. Pardon, to mi nebylo 30, ale už mi bylo vlastně nějakých, 31, 32 dokonce. A s tím, že, s tím, že vlastně ve Spartě skončím, a uh, po, těch, po, těch, dvou úspěšných sezonách, podle mě úspěšně, kdy jsme, Vlastně tu druhou zbabrali až poslední tři zápasy, jinak to vypadalo, že obhájíme i titul. E, tak jsem měl takový mini konflikt, troufnu si říct mini konflikt s partou čtyř nebo pěti fanoušků, když já jsem vlastně měl v ruce Adrianu, který tenkrát bylo pět let, možná šest. No a lítali tam z prostý nadávky po tom, co jsme vyhráli pohár a vypadalo to, že ztratíme ligu. Tak jsem se prostě ohradil a, a otočilo se to ve velkým proti mně a bylo mi řečeno, že by bylo lepší, abych si našel hostování. Takže jsem si našel hostování přes, v podobě přestupu do Plzně, no. Lisabon a Kobe. Dvě štace. Podle mě interesantní ze všech možných Fantastický. Obchodů. Jak turisticky, a to nejsem turista, jsem líný jako veš. na chození po památkách, ale samozřejmě v Lisabonu jsem to musel absolvovat a v Japonsku, jelikož tam bylo strašně moc času, a byla tam vlastně manželka s, s, dcerou, tak, tak ty to všechno absolvovali přede mnou a to nejlepší jsem obešel i já, takže, takže jako musím říct, že v tom smyslu, jak v fotbalově, tak samozřejmě i po té lidské stránce jsem měl jako velikánský štěstí. No. V Lisabonu to byl taky titul, ne? se Sportingem? No, ale to jsem tam byl právě tu druhou sezónu, kdy jsem odehrál vlastně první tři zápasy a pak mě vyměnili za Žardela do, do, Istanbulu, do Galatasaray a tam jsem byl tedy jenom chvilku, a, ale mám titul portugalský. No. Já jsem přišel do Sportingu, kdy tam byli zase pro pamětníky. Chytal Šmajchl, byl tam Paulo Bento, byli tam oba Pintové, Sapinto, Jo Pinto byl tam, byl tam Rui George, který hrál taky levýho obránce za nároďák. Takže tyhle ty hráči tam, tam byli, začínal karizma, vlastně, pak ten druhý rok vlastně začínal s námi Ronaldo Malej, nebo Malej, mm -hmm. tenkrát ještě byl Malej, nebylo mu ani 17. Takže, takže tyhle ty hráče já jsem tam potkal a tu první sezonu jsem tam hrál hodně, pak jsem měl problém, ale, ale tu druhou sezonu jsem znovu začal hrát, takže Fotbalové pro mě fantastická zkušenost a byl jsem ve Sportingu, což je zelenobílý klub a o kilometr a půl vedle je stadion Benfiky, která je červená a mezi tím je obrovský nákupní centrum, kam normálně fotbalisti nechodí, ale já okay. samozřejmě neznalý, tak jsem tam les a první, kdo mě chyt, tenkrát fanoušek Benfiky a říká: orvat, Já říkám: "Jo, jo." A on Super, já jsem teda Benfica, ale fandím jako super. Říkám, tak to je zajímavý, nevím, úplně v Praze, jak by to dopadlo. Portugalština není úplně jednoduchý jazyk. Chytil jsi něco aspoň za to? Jo, dobu? musím říct, že první sezónu jsem se jakoby trápil, ale, ale, musím říct, že ty kluci byli skvělí, že prostě furt se chtěli bavit a, a já jsem seděl vedle toho druhého brankáře, který teďka dělal asistenta vlastně trenéra Golmanu tam Nelson a s tím jsem prostě mluvil v podstatě samozřejmě rukama, nohama nejdřív. A úplně jsem pak byl překvapený, když jsem tam přijel na tu druhou sezonu, tak prostě jsem začal mluvit. Úplně jako z vole, ztratil jsem ten vostych a všichni ty kluci, kteří najednou na mě mluvili, tak já jsem jako to, najednou tomu rozuměl. Takže prostě jsem byl strašně nadšený a do dneška vlastně kdykoliv můžu, tak, tak tu portugalštinu využívám. No. Japonština úplně stejný, úplně stejný. Já tu touhu, pokud se bavím vždycky o tom, že přijde cizinec, tak, tak jako, já jsem cítil strašnou touhu s těma klukama jakoby, se bavit. Protože možná, že to je tím mým jako charakterem, ale, ale, i v Japonsku to bylo stejný. U mě lehčí, že tam byl vlastně Ivan Hašek s Pavlem Řehákem jako trenéři. Takže samozřejmě ten začátek mi jednoznačně zjednodušili. Z toho, co jsi říkal, by mě zajímal názor, respektive dokážu odhadnout. Kolikrát si přečtu, že ten a ten český malý hráč uzavřel smlouvu s nějakým zahraničním klubem, zůstane třeba na hostování půl roku v Čechách a potom půl roce odjíždí do té země a neumí ani slovo. No tak jako musím říct, že asi opravdu, asi není novinka, co řeknu, že, že nejlepší škola je být někde úplně sám, což mě se potvrdilo prostě na 100% a, a já jsem v podstatě ani portugalštinu, ani japonštinu jsem se neučil předem, protože vlastně než jsem šel do Portugalska, tak jsem měl jít do Lutychu, což je v Belgii, takže už jsem uměl Atroš Agua, nebo jak to je, a, a, Agua Atro, a, nevím, doprava doleva, tak nějak. Jo? a pak jsem šel do Portugalska, takže, takže, vlastně jsem se ani neměl čas učit a Japonsko logicky jsem se neučil, že jo, dopředu, protože jsem Protože jsem vlastně ještě dva dny předtím spal v Erfurtu, kde jsem měl domluvený už angažmá. Měl jsem přestoupit z do Erfurtu, který postupovali do, do druhé Bundesligy. A vlastně v noci ve 4 ráno mi volal Ivan Hašek, že potřebuje středního záložníka. No, tak jsem se tam omluvil a, a za dva dny jsem letěl do Japonska. Takže takže to jsem taky nestihl se naučit a, a samozřejmě pokud, pokud ty kluci uh, nad tím nepřemýšlejí v průběhu té kariéry a, a nemají žádný základy, tak je to těžký. No. Jsi končil kariéru v Plzni a bylo to takové trošku povstání proti pražským velkým klubům, si myslím, na západě Čech. A potvrdil bys mi to, co se tak psalo a mluvilo se o tom, že to je taky trošku protože někteří z vás, už vlastně odložení hráči, tak trošku podnikli v spouru proti tomuhle tomu názoru. Tak já jsem já jsem vždycky říkal a, a je to tak, že, že jsem to nebral jako satisfakci, to vůbec ne. Mě hrozně bavilo to, že, že teď možná někoho zapomenu, ale, ale, začnu samozřejmě těma, těma David Limberský, Milan Petržela, Dan Kolář, já, Réza, tenkrát tam byl vlastně Tomáš Poštulka ještě na začátku. My jsme vlastně v podstatě všichni byli jakoby odejíti ze Sparty a to, že, to, že si to takhle jako sedlo, prostě, prostě nechci, že to byla náhoda, protože, protože si myslím, že všichni tyhle ty hráči buď už byli v reprezentaci, nebo tou reprezentací prošli, takže to ráhoda prostě být nemohla. Já si myslím, že jsme to nikdo nebral tak, že jako, že nám někdo ublížil. My jsme spíš byli rádi, jak nám to jde a, a fakt jsme se, musím říct, bavili, bavili jak tím fotbalem, tak tím životem prostě kolem toho, to, co jsi tady říkal o těch Teplicích, tak tak samozřejmě v Plzni, v Plzni prostě bylo násobený tím úspěchem a a, a musím říct, že i to město prostě to bralo. Samozřejmě ne, nechci jít s přimoověma očima, ale, ale, ale bralo to tak, že, že to k tomu prostě patří. Já osobně. Já jsem se prostě nikdy tím netajil, že po tom zápase nebo po tréninku prostě uh, si na to pivo zajdu a, a to, že šlo šest kluků nebo deset kluků se mnou nebo s náma si myslím, že byla na začátku obrovská výhoda a, a tak nás to smelilo a samozřejmě plus přicházely ty výsledky, že že z toho bylo nakonec tohleto to ano. Máš ohromnou výhodu jako trenér? Před tebou se hráči neschovají? Neschovají. Určitě ne. Určitě ne. Určitě ne a a uh, musím říct, že uh, teď co trénu, tak jsem to, jsem to vlastně třikrát nebo čtyřikrát zažil a, a já, to, já, to, nehodnotím. Já, pro mě rozhodující výkon, výkon na hřišti toho hráče a, a, pokud, pokud zvládne výkon i s Minelou, tak, tak je to jeho věc a pokud samozřejmě ten výkon nezvládne a, a, a bude, bude slabý, tak je to prostě jeho chyba a příště hrát nebude. Fotbal je tvrdá práce, i když si spousta lidí myslí něco jiného, ale myslím si, že málo kdo by měnil ve chvíli, kdyby si to musel zkusit. Ale možná ještě tvrdší je dělat trenerskou licenci. Po letech. tak já teďka s oblibou říkám, že se po, bych to spočíval, po vlastně 22 letech jako hráčské kariéry, to troufnu si říct, jako na, na top úrovni, se učím fotbal. Jo, takže, takže prostě spousta těch výrazů, já se teď omlouvám veškerým mým lektorům a, a učitelům, spousta výrazů je pro mě prostě nepochopitelný jo, a, a, a podle mě to já teďka dám příklad, myslím si, že většina těch fotbalistů mi nebude rozumět, když bych přišel do šatny a řekl bych, kluci, dneska budeme dělat průpravné cvičení druhého typu, takže nikdo nebude vědět, co budeme dělat. Samozřejmě chápu, že to k tomu patří a, a byť, byť nejsem určitě jako Špičkový student, tak se prostě snažím a, a samozřejmě vím, že to potřebu k tomu, co, co bych chtěl dělat, co mě baví a, a s tím k tomu i přistupuju. Musím říct, že byly, byly chvíle, vím třeba v Teplicí, když jsem tam začínal, tak jsme vlastně první tři nebo čtyři zápasy jakoby prohráli nebo nevyhráli a bylo to nepříjemné. A přijížděl jsem na ten stadion, vlastně tam se přijíždí k tomu, na ty stínadla a říkal jsem si, to, není možný, že nám to nejde, prostě tady to je, teď zase budeme poslouchat, jak jsme hráli špatně a, a to, a ono to k tomu patří, samozřejmě pokud se nedaří, tak já obdivuju ty, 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 týmy, které vlastně, já jsem to zažil v Japonsku, ale tam to bylo spojené s tím, že ty fanoušci podle mě jako netušili vůbec, jako že se blíží se stup nějaké, jo. Takže tam, tam my jsme prostě končili zápasy, tu druhou sezónu a jsme prohráli třeba 6-1 doma a oni tleskali a jako příště to bude lepší. Já říkám, příště, když prohráme, tak už jsme v druhé lize, jako to je konec prostě. A oni furt byli jako nadšení a chodili na ty tréninky a, a, fandili a to v Čechách samozřejmě není. Na Spartě nebo na Slávě, když, když tři zápasy nevyhrajete, tak už jdete na ten stadion s tím, že, že prostě bude sekec. V podobě pokud, v podobě uh, já nevím, návštěvy uh, prezidenta klubu v šatně, v podobě... Média se si ho no, tak to už vůbec, to vůbec nekomentuju. Jako to. To, je, to je vaše právo, to je vaše právo, já to nečtu. <laughs> Svět se pochopitelně mění, je trošku jiný, než býval, když ti bylo 18 teď se obklopen sociálními sítěmi. No, já, teprve, já začínám teprve být obklopen. Jsi na startu, jo? Jsem na startu, já jsem teďka, teď jsem objevil, nebo ne, objevil, byl jsem tak nějak jako okolnostma, jako ne přiduce, ale udělal jsem si Instagram normálně, takže teďka sbírám jako ty postřehy a, a jako, je to takový jako Chci být jako, nechci být starý, no. Dá se teda očekávat, že v fotbalky bude provázet celý život? No zatím jo, tak mám kluka malýho, který hraje fotbal, takže to vypadá, že jako ještě chvíli bude hrát. A, a, já se v tom pohybu vlastně, vlastně neustále a, a, a není čas. Teďka jsem dokonce dostal doma vynarán, že už jsme vlastně, nebo takovou jako zmínku ironickou samozřejmě, že už jsme tři roky nebyli u moře. Takže jsem si říkal, a jo, já to nepostřeh samozřejmě. Tak já ti popřeju, ať se ti daří, ať už u moře nebo kdekoliv jinde, teda hlavně na lavičce u fotbalových klubů, a ať se ti daří v rodinném životě, prostě ať máš další dobrý roky. Děkuju, děkuju a hlavně to zdraví. Hlavně to zdraví. Ať si můžeme zahrát spolu. Rozhodně, bude mi ctí. To byl Pavel Horvád. Díky. Tohle byl doposovat poslední díl Ušáku. Pokud vás zajímá, kdo se do mého milovaného křesla posadí příště, tak sledujte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A nebo se můžete podívat na Facebook, eventuálně na Twitter a také doporučím ke sledování televizi Seznam, kde se můžeme potkávat. No a to už je pro dnešek všechno. Mějte se fajn.